Raketa stojí na startovací rampě. Výška 102 metry. Hmotnost 2600 tun. Uvnitř kabiny čekají 4 astronauti. Za oknem vidí oceán a oblohu, kterou za několik dní proletí rychlostí 40 000 kilometrů za hodinu. Toto není archivní záznam z roku 1969. Toto je teď, rok 2026. A poprvé za 50 let se lidstvo vrací na Měsíc. Otázka není, proč se vracíme. Otázka je, proč jsme tak dlouho nešli. Představte si, že jste v roce 1972. Apollo 17 právě dokončil poslední misi. Eugene Cernan zanechal poslední lidskou stopu v měsíčním prachu. Celý svět očekával, že za pár let přijde Apollo 18, 19, 20. Že na Měsíci vyroste základna, že se tam budou rodit děti. Místo toho NASA zrušila zbývající mise. Rakety Saturn V, které stály miliardy dolarů, skončily jako muzejní exponáty. A Měsíc zůstal opuštěný, prázdný, zapomenutý. Co se stalo? Proč civilizace schopná dopravit 12 lidí na jiné vesmírné těleso najednou přestala? První důvod byl brutálně prostý. Politika. Program Apollo nebyl vědecký projekt. Byl to geopolitický nástroj. Studená válka mezi Spojenými státy a Sovětským svazem vytvořila situaci, kdy Měsíc nebyl cílem sám o sobě. Byl symbolem. Když Jurij Gagarin obletěl Zemi v roce 1961, Amerika to vnímala jako porážku. Prezident John F. Kennedy o 8 týdnů později pronesl slavnou řeč. Rozhodli jsme se letět na Měsíc. Ne protože je to snadné, ale protože je to těžké. A protože to dokáže ukázat světu, kdo je silnější. Program Apollo stál 25 miliard dolarů. V dnešních penězích 180 miliard. Víc než celý roční rozpočet NASA dnes. Na vrcholu programu pracovalo pro Apollo 400 000 lidí. Celá americká ekonomika byla částečně zaměřená na jeden cíl. Dostat člověka na Měsíc dřív než Sověti. A když se to v červenci 1969 podařilo, motivace zmizela. Sovětský svaz svůj lunární program zrušil. Studená válka pokračovala. Ale bojiště se přesunulo jinam. Měsíc přestal být důležitý. Druhý důvod? Peníze. Představte si, že každý start rakety Saturn V stál v přepočtu 1 miliardu 200 milionů dolarů. Každý jediný start. A NASA plánovala mise až do Apollo 20. Kongres se díval na čísla a ptal se, proč? Válka ve Vietnamu stála miliardy. Sociální programy potřebovaly financování. A Měsíc? Tam už jsme byli. 6krát. Přinesli jsme 382 kg hornin. Dokázali jsme, že to umíme. Po roce 1972 už nebylo politické vůle platit za další mise. Třetí důvod? Změna priorit. V roce 1973 NASA spustila program Skylab. První americká vesmírná stanice. Myšlenka byla jiná. Místo krátkých misí na Měsíc postavit místo, kde astronauti mohou žít měsíce. Studovat dlouhodobé účinky bez tíže. Připravit se na budoucnost. Pak přišel program Space Shuttle. Raketa, která se vrací. Která může létat znovu a znovu. Teoreticky levnější. Prakticky komplikovanější a dražší, než kdokoliv čekal. Ale směr byl jasný. Okolozemná orbita. Ne Měsíc, ne Mars. Jen kruh kolem planety. A pak přišla Mezinárodní vesmírná stanice. Projekt, který spojil 15 zemí. Rusko, Amerika, Evropa, Japonsko, Kanada. Stavba začala v roce 1998. Dokončena byla v roce 2011. Náklady? 150 miliard dolarů. Každý dolar, každá hodina práce,
Každá myšlenka inženýrů šla do stanice, která obíhá 400 kilometrů nad zemí. Ne do návratu na Měsíc. 50 let. 2 generace lidí vyrostly ve světě, kde Měsíc byl minulostí. Kde Apollo bylo něco, co dělali naši prarodiče. Kde fotografie Buzze Aldrina vedle americké vlajky byly historické dokumenty, ne inspirace pro budoucnost. Ale něco se změnilo. V roce 2017 americký prezident podepsal direktivu číslo 1. Název: Návrat na Měsíc. Ne jako symbolický gest, jako konkrétní plán. NASA dostala úkol do roku 2024 dopravit astronauty na lunární povrch. Program dostal jméno Artemis, sestra Apolla v řecké mytologii, bohyně Měsíce. Proč teď? Co se změnilo po 50 letech? První odpověď. Technologie. Raketa Saturn V byla mistrovské dílo inženýrství 1960. let, ale byla navržena s technologiemi té doby. Počítače, které řídily Apollo 11, měly méně výpočetního výkonu než dnešní kalkulačka. Dnes máme materiály, které jsou lehčí a pevnější. Máme počítače, které dokážou simulovat každou sekundu letu. Máme zkušenosti z 30 let provozu raketoplánů a 20 let mezinárodní vesmírné stanice. Raketa Space Launch System, zkratka SLS. Výška 102 metry. Tah při startu 4200 tun. Nejvýkonnější raketa postavená od dob Saturnu 5. První test proběhl v listopadu 2022. Mise Artemis 1. Bez posádky. Loď Orion obletěla Měsíc a vrátila se. Úspěch. Artemis 2 je naplánována na rok 2026. 4 astronauti. Oblet Měsíce. Test všech systémů. A pak Artemis 3. Přistání. Jižní pól Měsíce. Proč jižní pól? Protože tam je něco, co Apollo mise neměly. Něco, co mění všechno. Voda. V hlubokých kráterech na jižním pólu Měsíce, kam nikdy nedopadá sluneční světlo, teplota klesá na -230 stupňů Celsia. V těchto kráterech, v permanentním stínu, vědci objevili led. Ne stopy vody, ne molekuly. Led. Miliony tun ledu. A voda na Měsíci není jen voda. Je to život. Je to kyslík k dýchání. Je to vodík a kyslík k výrobě raketového paliva. Je to důvod zůstat. Apollo mise trvaly 8 až 12 dní. Astronauti strávili na povrchu maximálně 3 dny. Artemis plánuje něco jiného. Základnu. Trvalou přítomnost. Habitat, kde posádka může žít týdny. Pak měsíce, pak trvale. Lunární gateway. Malá stanice na oběžné dráze Měsíce. Přestupní bod mezi Zemí a povrchem. Místo, kde se mohou střídat posádky. Kde mohou být zásoby. Kde může být věda. Ale NASA není sama. 9. ledna 2026 společnost Blue Origin, kterou založil Jeff Bezos, oznámila misi Blue Moon. Cíl? Jižní pól Měsíce. Přistání v kráterech, kde je led. Ne za 10 let. Ne za 5. Startovní okno? Konec roku 2026. Soukromá společnost. Soukromé peníze. Soukromá raketa New Glenn. Výška 98 metrů, nosnost 45 tun na nízkou oběžnou dráhu. A přistávací modul, který dokáže dopravit na Měsíc 3,5 tuny nákladu. Nebo lidi. Proč soukromé společnosti najednou chtějí na Měsíc? Protože vidí něco, co vlády viděly vždycky, ale nemohli to prodat daňovým poplatníkům. Zisk. Měsíc není jen vědecký projekt. Je to zdroj. Helium-3. Izotop, který na Zemi téměř neexistuje. Na Měsíci? Miliony tun v povrchové vrstvě.
A helium-3 je palivo budoucnosti. Palivo pro termojaderné reaktory. 1 kilogram dokáže vyrobit energii jako 100 000 kilogramů ropy. Bez radiace, bez odpadu, čistá energie. Zatím neumíme stavět komerční fúzní reaktory, ale až je postavíme, helium-3 bude nejcennější materiál ve sluneční soustavě. A je na Měsíci. Čeká. Ale je tu ještě jeden důvod. Důvod, který mění všechno. Mars. Cesta na Mars z Země trvá 6 až 9 měsíců. Raketa musí nést palivo na cestu tam, palivo na přistání, palivo na návrat. Hmotnost? Obrovská. Náklady? Astronomické. Ale co když raketa nestartuje ze Země? Co když startuje z Měsíce? Gravitace Měsíce je 6krát slabší než na Zemi. Znamená to, že raketa potřebuje 6krát méně paliva na opuštění povrchu. A pokud to palivo vyrobíte z měsíční vody, náklady klesají exponenciálně. Měsíc se stává tím, čím byly v historii přístavy. Mezistaniční. Místo, kde se doplňují zásoby. Odkud se pokračuje dál. NASA to ví, Blue Origin to ví. A ví to i další. Čína v roce 2019 přistála se sondou Chang'e 4 na odvrácené straně Měsíce. Poprvé v historii. V roce 2020 přinesla Chang'e 5 vzorky z povrchu. Čínská vesmírná agentura oznámila plán. Lunární základna do roku 2035. Spolupráce s Ruskem. Mezinárodní projekt. Ale ne se Západem. Paralelní program. Indie v roce 2023 úspěšně přistála s misí Chandrayaan-3. Náklady? $75 milionů. Zlomek toho, co stojí západní mise. Indická vesmírná agentura plánuje vlastní lunární stanici do roku 2040. Rusko, navzdory ekonomickým problémům, oznámilo partnerství s Čínou na projektu Mezinárodní lunární výzkumná stanice. Start stavby? Konec 20. let. Nová kosmická gonka nezačala. Už běží. Ale tentokrát nejde o vlajky a symboly. Jde o zdroje, o technologie. O to, kdo bude kontrolovat přístup k vodě, k heliu-3, k nejlepším místům pro základny. Jde o to, kdo bude mít výhodu v další fázi. Cestě na Mars, těžbě asteroidů, kolonizaci sluneční soustavy. Apollo bylo o tom, kdo tam dorazí první. Artemis je o tom, kdo tam zůstane. A raketa na startovací rampě? Ta je jen začátek. Loď Orion vypadá jako Apollo kapsula. Kuželový tvar, tepelný štít, padáky. Ale podobnost končí u vzhledu. Uvnitř je prostor pro 4 astronauty místo 3. Životní systémy navržené pro mise trvající 30 dní místo 8. Solární panely místo palivových článků. A hlavně počítač, který dokáže zpracovat 400krát víc dat za sekundu než celý Apollo program dohromady. Představte si, že stavíte dům. Apollo byla expedice. Přijeli jste, postavili stan, strávili noc, odjeli. Artemis je stěhování. Přivezete nábytek, připojíte elektřinu, vybudujete studnu. Zůstanete. Raketa SLS má 3 hlavní části. První stupeň, 4 motory RS-25. Každý motor spaluje 250 tun tekutého vodíku a kyslíku za minutu. Teplota ve spalovací komoře 3300 stupňů Celsia. Dostatečně horké na roztavení jakéhokoliv kovu na Zemi. Materiál motorů? Speciální slitina niklu a chromu. Chlazená tekutým vodíkem protékajícím stěnami. Inženýrství na hranici fyzikálně možného. Druhý stupeň, 1 motor RL-10. Menší, ale efektivnější. Pracuje ve vákuu. Žádný odpor vzduchu, žádné ztráty. Čistý tah. Tento motor dokáže pracovat nepřetržitě 8 hodin. Dost dlouho na to, aby dostal Orion na trajektorii k Měsíci. A pak jsou boostry. 2 obří válce po stranách rakety. Každý vysoký 54 metry. Každý naplněný 600 tunami pevného paliva.
Když se zapálí, není cesty zpět. Nelze je vypnout. Nelze je zpomalit. Hoří 2 minuty a dodávají 75% celkového tahu při startu. Bez nich by SLS nikdy neopustila Zem. Start vypadá takto. Odpočet dosáhne 0. 4 hlavní motory se zapálí. Počítač kontroluje 1000 parametrů za sekundu. Teplota, tlak, vibrace. Pokud cokoliv není v pořádku, vypne motory. Máte 6 sekund na zrušení. Pak se zapálí boostry. A v tu chvíli letíte, ať chcete nebo ne. Síla při startu 4200 tun. Ekvivalent energie 37 000 aut jedoucích 200 km za hodinu. Najednou. Raketa se zvedá pomalu. První metr trvá 3 sekundy. Pak zrychluje. Po 2 minutách boostry dohoří a odpadnou. Raketa je ve výšce 45 km. Rychlost 5000 km za hodinu. Hlavní motory pokračují. Po 8 minutách se vypnou. První stupeň odpadá. Druhý stupeň se zapíná. Orion je na oběžné dráze. Ale to je jen začátek cesty. Na oběžné dráze Země posádka stráví několik hodin. Kontrolují systémy. Připravují se. Pak přijde klíčový moment. Translunar Injection. Zážeh motoru, který změní oběžnou dráhu na trajektorii k Měsíci. Trvá 18 minut. Když skončí, Orion letí rychlostí 40 000 km za hodinu. Pryč od Země. Směrem k Měsíci. Cesta trvá 3 dny. Uvnitř Orion je těsno. 4 lidé v prostoru menším než malý pokoj. Žádná gravitace, jídlo z tub a sáčků. Toaleta velikosti krabice. Spí se připoutaní ke stěně. Okna ukazují Zemi, jak se zmenšuje. Modrá koule, pak modrý míček, pak bod. A před vámi roste Měsíc. Šedý. Pokrytý krátery. Bez atmosféry. Bez života. Ale s něčím, co žádné Apollo mise neměly. S cílem zůstat. Artemis 3 přistane v oblasti zvaném Shackleton Crater. Kráter široký 21 km, hluboký 4 km, na jižním pólu Měsíce. Okraj kráteru je osvětlen sluncem téměř nepřetržitě. 90% roku. Solární panely tam mohou pracovat téměř pořád. Ale dno kráteru? Tam slunce nikdy nesvítí. Teplota -230 stupňů. A tam je led. Přistávací modul Artemis je jiný než Apollo LM. Větší, těžší. Dokáže nést 2 astronauty na povrch a udržet je tam týden. Má větší nákladový prostor. Lepší životní podporu. A hlavně je navržen pro opakované použití. Myšlenka je taková. Modul zůstane na oběžné dráze Měsíce. Další mise ho použijí znovu. Doplní palivo, vymění zásoby, poletí znovu dolů. Ale kdo ten modul postaví? Ne NASA. SpaceX. V dubnu 2021 NASA oznámila. Přistávací modul pro Artemis 3 postaví společnost SpaceX. Zakázka $3 miliardy. Design? Upravená verze lodi Starship. Ano, stejná loď, kterou Elon Musk chce použít na cestu na Mars. Výška 50 metrů. Průměr 9 metrů. Kapacita 100 tun nákladu. Nebo 100 lidí. Na Měsíc. Starship funguje jinak než klasické rakety. Celá loď přistane. Nejen malý modul. Celá loď. Astronauti vystoupí z výtahu, ne z žebříku. Mají prostor pro laboratoře, pro sklady, pro vozidla. Apollo astronauti měli 250 kg vybavení. Artemis bude mít tuny. Ale je tu problém. Starship potřebuje palivo na návrat. Hodně paliva.
Víc, než dokáže nést ze Země. Řešení? Tankování na oběžné dráze. SpaceX plánuje vypustit několik tankovacích lodí. Každá dopraví 100 tun paliva na oběžnou dráhu Země. Tam se Starship natankuje. Pak letí k Měsíci. Přistane. Astronauti pracují. Pak Starship startuje zpět. Bez tankování na Měsíci. Zatím. Ale budoucí verze? Ty budou tankovat na Měsíci. Z měsíční vody. Elektrolýza rozdělí vodu na vodík a kyslík. Stejné palivo, které používá SLS, vyrobené na místě. To mění ekonomiku všeho. Pokud nemusíte vozit palivo ze Země, náklady klesají o 90%. Měsíc se stává benzínovou pumpou sluneční soustavy. A Blue Origin? Ti nejdou na Měsíc kvůli NASA. Jdou kvůli ledu. Mise Blue Moon má jasný cíl. Přistát v kráteru Shackleton. Vyvrtat díry do měsíčního povrchu. Najít led. Analyzovat ho. Zjistit, kolik ho tam je. Jak čistý je. Jak těžké bude ho těžit. A pak postavit těžební zařízení. Ne za 20 let. Teď. Jeff Bezos řekl, musíme přesunout těžký průmysl do vesmíru. Země je příliš křehká. Blue Moon je první krok. Představte si měsíční základnu v roce 2035. Ne malý habitat pro 4 lidi. Komplex. Několik modulů spojených tunely. Solární panely na okraji kráteru. Těžební zařízení na dně. Elektrolyzér vyrábějící kyslík a vodík. Skleník pěstující rostliny pod umělým světlem. Posádka 12 lidí. Rotace každé 3 měsíce. Ale někteří zůstávají déle. 6 měsíců. Rok. Stávají se měsíčními obyvateli. Lunární gateway je klíčová část tohoto plánu. Malá stanice na oběžné dráze Měsíce. Ne na kruhové oběžné dráze jako ISS. Na eliptické. Nejblíže k Měsíci 3000 kilometrů. Nejdál 70 000 kilometrů. Proč? Protože tato dráha je stabilní. Nevyžaduje téměř žádné palivo na udržení. A pokrývá jak přední, tak odvrácené straně Měsíce. Gateway bude mít 4 moduly. Obytný modul pro 4 astronauty. Logistický modul pro zásoby. Vědecký modul pro experimenty. A dok pro lodě. Orion přiletí z Země. Připojí se k Gateway. Posádka přestoupí. Pak nastoupí do přistávacího modulu. Klesnou na povrch. Pracují týden. Vrátí se na Gateway. Přestoupí zpět do Orion. Letí domů. Gateway zůstává. Čeká na další misi. Ale Gateway není jen přestupní stanice. Je to laboratoř. Gravitace na oběžné dráze Měsíce je téměř nulová, ale není úplně nulová. Je tam vliv Země, vliv Slunce, drobné perturbace. Vědci mohou studovat, jak se lidské tělo chová v tomto prostředí. Je to blíž k podmínkám cesty na Mars než ISS. A pak je tu komunikace. Odvrácená strana Měsíce je jediné místo ve sluneční soustavě, kde není rušení ze Země. Žádné rádiové vlny, žádné televizní signály, žádný šum. Radioteleskop na odvrácené straně by mohl detekovat signály, které jsou na Zemi nemožné zachytit. Signály z raného vesmíru. Z prvních hvězd. Možná i signály, které nejsou přírodní. Čína to ví. Proto jejich mise Chang'e 4 přistála na odvrácené straně. Proto tam plánují základnu. Ne na jižním pólu. Na rovníku odvrácené strany. Kde je klid. Kde je ticho. Kde můžete poslouchat vesmír bez rušení. Čínský plán je ambiciózní. Mezinárodní lunární výzkumná stanice, spolupráce s Ruskem, Pákistánem, Venezuelou, Jižní Afrikou. Ne se Západem. Paralelní program. Paralelní infrastruktura.
Do roku 2035 trvalá základna. Do roku 2050 kolonie 100 lidí. Zní to jako sci-fi? Podívejte se na čísla. Čína vypustila v roce 2023 67 raket. Víc než kdokoliv jiný. Postavili vesmírnou stanici Tiangong za 5 let. Přistáli na Marsu na první pokus. Přinesli vzorky z odvrácené strany Měsíce. Mají plán, mají peníze a mají politickou vůli. Indie jde vlastní cestou. Jejich mise jsou levné. Chandrayaan-3 stála $75 milionů. Americká mise stejného typu by stála miliardu. Jak to dělají? Menší tým, jednodušší design, využití existujících technologií a hlavně nižší mzdy. Indický inženýr stojí 10 amerického. To není kritika, to je realita. A díky tomu může Indie dělat věci, které by jinak byly nemožné. Indická vesmírná agentura plánuje vlastní lunární stanici. Ne velkou, malou, pro 2 lidi, ale trvalou. A plánují ji postavit za zlomek ceny západních projektů. Pokud uspějí, změní pravidla hry. Protože najednou bude jasné. Vesmír není jen pro bohaté země. Rusko má problémy. Ekonomické sankce, technologické zaostávání, ztráta partnerství se Západem. Ale má zkušenosti. 60 let pilotovaných letů. Nejspolehlivější raketu na světě. Sojuz. A má motivaci. Partnerství s Čínou není jen o vědě. Je o geopolitice. O tom ukázat, že existuje alternativa k americkému vedení. Evropská vesmírná agentura je v komplikované pozici. Spolupracují s NASA na Gateway, staví obytný modul. Ale zároveň mají vazby na Rusko. Jejich rakety Sojuz startovaly z francouzské Guajany. Teď ne. Válka na Ukrajině všechno změnila. ESA hledá novou cestu. Možná vlastní raketu. Možná užší spolupráci s komerčními společnostmi. A pak je tu SpaceX. Elon Musk řekl, chci umřít na Marsu. Jen ne při nárazu. Podtržítko quote, podtržítko 9 podtržítko Starship je navržen pro Mars. Ale cesta vede přes Měsíc. Každá mise na Měsíc je test. Test životních systémů, test přistání, test tankování, test všeho, co budete potřebovat na Marsu. Ale na Marsu nemáte záložní plán. Na Měsíci jste 3 dny od domova. Na Marsu 9 měsíců. Minimálně. SpaceX už testuje Starship. První orbitální let byl v dubnu 2023. Raketa explodovala. Druhý pokus v listopadu. Raketa se dostala do vesmíru. Pak explodovala. Třetí pokus v březnu 2024. Úspěch. Starship obletěl Zemi a přistál v oceánu. Čtvrtý pokus v červnu. Starship se vrátil a přistál na plošině. Pátý pokus v říjnu. Booster se vrátil a byl zachycen mechanickými rameny. Poprvé v historii. Tempo je šílené. Tradiční vesmírné agentury dělají 1 test za rok. SpaceX dělá 1 za měsíc. Někdy 2. Protože každý test je levný. Starship stojí $10 milionů. SLS stojí 2 miliardy. Pokud Starship exploduje, postavíte další. Pokud SLS exploduje, program končí. Tato filozofie mění všechno. NASA musí být opatrná. Každá mise je politická. Každé selhání je skandál. SpaceX může riskovat, může zkoušet, může se učit rychle. A díky tomu postupují rychleji než kdokoliv v historii. Blue Origin jde pomaleji, opatrněji. Jeff Bezos říká gradatim ferociter, latinsky krok za krokem, zuřivě. Podtržítko quote, podtržítko 13. Podtržítko. Nejdřív suborbitální lety, pak orbitální raketa New Glenn, pak Měsíc, pak víc. Bezos prodává $1 miliardu akcií Amazonu ročně. Všechno jde do Blue Origin.
Proč? Protože věří, že budoucnost lidstva je ve vesmíru a kdo tam bude první, bude mít výhodu. Ale není to jen o penězích. Je to o vizi. Apollo bylo o tom dokázat, že to umíme. Artemis je o tom zjistit, jestli tam můžeme žít. A odpověď začíná být jasná. Ano, můžeme. Máme technologie, máme znalosti, máme motivaci. Chybí jen jedno. Rozhodnutí to udělat. A to rozhodnutí se děje teď. Ne za 10 let. Teď. Raketa na rampě není symbol. Je to realita. Start je naplánován. Posádka je připravená. Systémy jsou testované. Za několik měsíců 4 lidé obletí Měsíc. Za rok další posádka přistane. A pak začíná něco, co nikdy předtím nebylo. Trvalá přítomnost. Lidé žijící mimo Zemi. Ne na pár dní. Trvale. Měsíc je vzdálený 384 400 kilometrů. Světlo tam doletí za 1,3 sekundy. Rádiový signál taky. Znamená to, že komunikace je téměř okamžitá. Řídíte vozítko na Měsíci? Vidíte, co dělá? S zpožděním sekundu. Na Marsu? Zpožděním 20 minut. To je rozdíl mezi možností zasáhnout a jen sledovat. Měsíc je testovací polygon. Každá technologie, kterou použijete na Marsu, musíte nejdřív otestovat na Měsíci. Habitat? Postavte ho na Měsíci. Těžební zařízení? Vyzkoušejte ho na Měsíci. Systém recyklace vody? Otestujte na Měsíci. Pokud něco selže, jste 3 dny od pomoci. Na Marsu jste sami. A pak je tu ekonomika. Dopravit kilogram nákladu na Měsíc stojí $10 000. Na Mars 100 000. 10násobek. Pokud dokážete vyrábět palivo na Měsíci, náklady na cestu na Mars klesnou o polovinu. Pokud dokážete stavět lodě na Měsíci z měsíčních materiálů, klesnou o 90%. Měsíc není cíl, je to prostředek. Ale pro většinu lidí to není o Marsu. Je to o Měsíci samotném. O tom, že tam nahoře, viditelný každou noc, je svět, kde žijí lidé, kde pracují, kde možná jednou budou děti. První dítě narozené mimo Zemi. Co to udělá s naší představou o lidství? Co to udělá s naší představou o domově? Apollo astronauti mluvili o quote, 1.4, overview effect, quote, 1.5, efekt pohledu z nadhledu. Vidíte Zemi z vesmíru. Malou, křehkou, bez hranic. A uvědomíte si, všichni jsme na jedné lodi. Všechny války, všechny konflikty, všechny rozdíly jsou najednou malé. Protože tam venku je prázdnota. A my jsme všichni, co máme. Artemis astronauti uvidí něco jiného. Uvidí Zemi z Měsíce. Ale uvidí taky základnu. Lidi pracující. Stroje těžící. Rostliny rostoucí. A uvědomí si, nejsme jen návštěvníci. Jsme kolonisté. Slovo má špatnou historii, ale ve vesmíru znamená něco jiného. Znamená, rozšiřujeme život. Bereme biosféru a přenášíme ji tam, kde nikdy nebyla. Měsíc nemá atmosféru. Nemá magnetické pole. Radiace na povrchu je 100krát vyšší než na Zemi. Bez ochrany by vás zabila za týden. Ale s ochranou, s habitatem zakopaným pod povrchem, s vodou jako stíněním, můžete tam žít roky, možná celý život. A možná tam jednou bude víc než základna. Možná tam bude město. Malé, pár set lidí. Ale město. S obchody, se školami, s rodinami. Zní to absurdně? Před 100 lety znělo absurdně, že miliony lidí budou létat letadly.
Před 50 lety znělo absurdně, že budeme mít počítače v kapsách. Dnes zní absurdně. Měsíční město. Za 50 let? Možná bude realitou. Ale nejdřív musíme udělat první krok. A ten krok se děje teď. Představte si, že se probudíte v habitatu na Měsíci. Ne ve snu, ve skutečnosti. Rok je 2038. Jste součástí rotační posádky Artemis Base Alpha. Vaše směna trvá 4 měsíce. Jste tady druhý týden. Otevřete oči. Strop je 2 metry nad vámi. Kovový, studený, ale bezpečný. Nad vámi je 6 metrů měsíčního regolitu. Půda, prach, kameny. Ochrana před radiací. Bez ní by vás kosmické záření zabilo za měsíc. S ní můžete žít roky. Gravitace je šestinová. Když vstanete, cítíte se lehcí. Váha 70 kg na Zemi? Tady 11. Skočíte? Vyletíte 2 metry vysoko, ale musíte být opatrní. Kosti slábnou, svaly atrofují. Každý den 2 hodiny cvičení. Povinnost, ne doporučení. Čas je komplikovaný. Den na Měsíci trvá 29,5 pozemského dne. 14 dní světlo, 14 dní tma. Ale vy žijete podle pozemského času. 24 hodin. Umělé osvětlení simuluje den a noc. Vaše tělo potřebuje rytmus. Bez něj přicházíte o rozum. Snídaně. Ne čerstvá. Vše je liofilizované nebo konzervované. Ale je to jídlo. Voda recyklovaná. Z vašeho dechu, z vašeho potu, z vaší moči. Zní to odpudivě? Na Mezinárodní vesmírné stanici to dělají 20 let. Systém je tak dobrý, že voda je čistší než z kohoutku na Zemi. Ale psychologicky? Pořád víte, odkud pochází. Po snídani kontrola systémů. Kyslík, tlak, teplota, vlhkost. Oxid uhličitý. Každý parametr musí být v rozmezí. Pokud ne, máte problém. Velký problém. Nejbližší pomoc je 3 dny cesty. Pokud se něco pokazí, musíte to opravit sami. Proto jste trénovali 2 roky. Proto znáte každý systém, každý ventil, každý kabel. Dnes je váš úkol práce venku. EVA, Extravehicular Activity, výstup na povrch. Oblékáte skafandr, ne jako Apollo skafandry. Ty vážily 80 kg. Moderní skafandr váží 50, ale na Měsíci 8 kg. Stále těžké, stále nepohodlné, ale funkční. Skafandr má 14 vrstev. Vnitřní vrstva odvádí pot, střední vrstvy udržují tlak, vnější vrstvy chrání před radiací, mikrometeoroidy, extrémními teplotami. Na Slunci je plus 120 stupňů, ve stínu minus 150, rozdíl 270 stupňů. Skafandr musí zvládnout obojí. Vstupujete do přechodové komory, airlock, zavřete vnitřní dveře, tlak klesá ze 100 kilopaskalů na 0. Trvá to 15 minut. Nemůžete spěchat. Pokud jdete příliš rychle, dusík ve vaší krvi vytvoří bubliny. Dekompresní nemoc, bolest, paralýza, smrt. Proto čekáte. Tlak je 0. Otevřete vnější dveře a jste venku. První věc, kterou vidíte, černá obloha. Uprostřed dne. Žádná atmosféra znamená žádný rozptyl světla. Slunce je bílý disk. Ostré, intenzivní. Nesmíte se dívat přímo. Osleplo by vás. Druhá věc. Země. Visí nad horizontem. Modrá, bílá, krásná. 4krát větší než Měsíc viditelný ze Země. Vidíte kontinenty, oceány, mraky, domov. Vzdálený 250 000 kilometrů, ale viditelný. Vždycky viditelný. Třetí věc, ticho. Absolutní ticho. Žádný vítr, žádné zvuky. Slyšíte jen vlastní dech, vlastní tep a hlasy kolegů v rádiu. Povrch je šedý. Prach. Všude prach.
Jemný jako mouka, lepí se na všechno. Na boty, na rukavice, na nástroje. A je ostrý, mikroskopicky ostrý, protože nikdy nebyl erodován vodou nebo větrem. Každá částice je miniaturní skleněný střep. Dostane se do kloubů skafandru, do těsnění, do mechanismů. Apollo astronauti to nenáviděli. Vy taky. Váš úkol dnes? Instalace solárního panelu. Nový panel. Výkonnější. 30% efektivnější než staré. Ale těžký. 150 kg na zemi. Tady 25. Stále těžké. Nesete ho ve dvou. Pomalu. Opatrně. Jeden pád může poškodit těsnění. Jeden otvor ve skafandru znamená smrt za minutu. Instalace trvá 4 hodiny. Šrouby, kabely, konektory. Všechno v rukavicích tlustých jako boxerské. Cítíte prsty? Sotva. Jemná motorika? Zapomeňte. Každý pohyb je boj. Každý úkol trvá 3krát déle než na zemi. Ale nakonec je hotovo. Panel je připojený. Začíná vyrábět elektřinu. 20 kW. Dost pro provoz habitatu další týden. Vracíte se dovnitř. Airlock. Zavřete vnější dveře. Tlak stoupá. 15 minut. Pak otevřete vnitřní dveře. Jste zpátky. Ale nejste čistí. Prach. Všude prach. Musíte ho vysát. Speciální vysavač. Elektrostatický. Jinak by se dostal do habitatu. Do plic. Měsíční prach je toxický. Způsobuje záněty. Jizvy. Dlouhodobé vystavení může způsobit rakovinu. Večer. Jste unavení. Ale máte práci. Analýza vzorků. Dnes ráno robotické vozítko přivezlo horniny z kráteru 10 kilometrů daleko. Vaším úkolem je prozkoumat. Hledáte vodu. Ne tekutou. Led. Zmrzlý v zrnech regolitu. Pod mikroskopem vidíte krystaly. Malé. Průhledné. Led. Čistý led. Odhadujete koncentraci 3% hmotnosti. Nezní to jako hodně? Je. Tuna regolitu obsahuje 30 kg vody. Zpracujete 100 tun denně? To je 3 tuny vody. Dost pro posádku. Dost pro výrobu kyslíku. Dost pro výrobu paliva. Proces je jednoduchý. Zahřejete regolit na 150 stupňů. Led sublimuje. Pára kondenzuje na chladných deskách. Kapalná voda. Pak elektrolýza. Elektrický proud rozdělí vodu na vodík a kyslík. Kyslík dýcháte. Vodík a kyslík kombinujete v palivových článcích. Raketa palivo. Nebo skladujete v nádržích. Pro budoucí mise. Ale není to jen o vodě. V regolit jsou i jiné prvky. Hliník, železo, titan, křemík, kyslík. Měsíc je z 80% kyslík, vázaný v oxidech. Ale můžete ho extrahovat. Proces se jmenuje Molten Regolith Electrolysis. Rozstavíte regolit. Aplikujete elektrický proud. Kyslík se uvolní. Kov zůstane. Čistý kov. Stavební materiál. Představte si, stavíte habitat. Ne z materiálů dopravených ze země. Z měsíčního kovu. Stavíte regolit. Odléváte cihly. Stavíte stěny. Pokryjete je regolitem jako izolací. Habitat postavený z měsíce. Na měsíci. Náklady? Zlomek toho, co by stálo dovést všechno ze země. A pak je tu helium-3, vzácný izotop. Na Zemi ho máme kilogramy. Na Měsíci miliony tun. V povrchové vrstvě. Nanesené slunečním větrem za miliardy let. Koncentrace je nízká. 10 částic na miliardu. Ale objem je obrovský. Zpracujete 100 milionů tun regolitu? Získáte 100 kg helia-3. A 100 kg helia-3 má energetickou hodnotu miliardy dolarů. Pokud máme fúzní reaktory. Zatím je nemáme. Ale pracujeme na nich. ITER. International Thermonuclear Experimental Reactor. Staví se ve Francii. Náklady 20 miliard dolarů.
Cíl – dokázat, že fúze může vyrobit víc energie, než spotřebuje. První plazma – rok 2025. Plný provoz – 2035. Pokud uspěje, helium-3 se stane nejcennějším materiálem ve sluneční soustavě. Ale to je budoucnost. Teď je rok 2038. Jste na Měsíci. A vaším úkolem není těžit helium. Je to přežít. Učit se. Připravit cestu pro další. Další den – jiný úkol. Údržba reaktoru. Ne jaderného. Izotopového. RTG. Radioisotope Thermoelectric Generator. Malá krabice velikosti ledničky. Uvnitř je plutonium-238. Radioaktivní. Rozpadá se. Uvolňuje teplo. Termoelektrické články převádějí teplo na elektřinu. Výkon 3 kW. Trvale. Bez přestávky. 30 let. RTG je záložní zdroj. Pokud solární panely selžou. Pokud přijde měsíční noc a nemáte dost bateriové kapacity. RTG vás udrží naživu. Ale musíte ho udržovat. Kontrolovat teplotu, kontrolovat výkon, kontrolovat radiaci. Plutonium je nebezpečné, ale v ocelové nádobě bezpečné. Radiace nepronikne. Odpoledne věda. Váš skutečný úkol. Důvod, proč jste tady. Jste geolog. Studujete měsíční horniny. Hledáte odpovědi na otázky staré miliardy let. Jak vznikl Měsíc? Teorie říká obří náraz. Před 4,5 miliardami let těleso velikosti Marsu narazilo do Země. Náraz vyvrhl obrovské množství materiálu na oběžnou dráhu. Materiál se spojil. Vytvořil Měsíc. Důkaz? Měsíční horniny mají stejné izotopové složení jako zemské. Jsou ze stejného zdroje. Ale jsou tam anomálie. Některé horniny mají jiné složení, jiné izotopy. Možná pocházejí z toho nárazu, z tělesa, které narazilo. Vaším úkolem je najít tyto horniny, analyzovat je, pochopit, co se stalo. Berete vzorek. Tmavá hornina, bazalt, sopečná, stará 3 miliardy let. Tehdy byl Měsíc aktivní. Magma vytékalo na povrch, vytvářelo moře. Mare. Tmavé oblasti viditelné ze Země. Pak aktivita ustala. Měsíc vychladl. Zemřel. Dnes je geologicky mrtvý. Žádné sopky, žádné zemětřesení. Jen nárazy meteoritů. Ale čekejte. Seismometry umístěné Apollo-misemi detekovaly měsícetřesení. Slabá, ale pravidelná. Každý měsíc. Když je Měsíc nejblíž Zemi. Slapové síly. Země stále ovlivňuje Měsíc. Stlačuje ho, ohřívá ho. Možná uvnitř je stále tekuté jádro. Malé, ale tekuté. A pak jsou tu magnetické anomálie. Měsíc nemá globální magnetické pole, ale lokálně. Některé oblasti mají silné magnetické pole. Proč? Možná tam kdysi byly sopky. Možná tam je pohřbený kov z meteoritů. Možná tam je něco, co nerozumíme. Vaším úkolem je to zjistit. Každý vzorek, každé měření, každý data point přibližuje odpověď. Večer. Volný čas. Málo, ale máte ho. Co děláte na Měsíci ve volném čase? Díváte se na Zemi. Všichni to dělají. Země je hypnotizující. Rotuje. Každých 24 hodin vidíte všechny kontinenty. Vidíte bouře. Vidíte světla měst v noci. Vidíte domov. Někteří astronauti mluví s rodinami. Videohovor. Zpoždění 1,3 sekundy. Téměř jako normální konverzace. Téměř. Ale ne úplně. Vidíte jejich tváře. Slyšíte jejich hlasy. Ale nemůžete je dotknout. Nemůžete je obejmout.
Jste 250 000 kilometrů daleko. Jiní čtou knihy, články, zprávy ze země. Co se děje doma? Politika, sport, kultura. Život pokračuje. Bez vás. Cítíte se odpojení, izolovaní, ale zároveň privilegovaní. Kolik lidí může říct quote 16? Žil jsem na Měsíci. Quote 17? Někteří cvičí. Posilovna, běžecký pás, kolo. 2 hodiny denně. Povinnost. Ale někteří dělají víc, protože jinak zešílíte. Zavření v kovové krabici s 5 dalšími lidmi. 4 měsíce. Bez soukromí, bez úniku. Psychologie je těžší než fyzika. NASA to ví. Proto vybírají posádky pečlivě. Nejen technické dovednosti. Psychologická stabilita. Schopnost pracovat v týmu. Schopnost zvládat stres. Schopnost být sám, ale ne osamělý. A pak je tu riziko. Vždycky přítomné. Mikrometeority. Každý den dopadají na Měsíc tisíce. Většina je malých, velikosti zrnka písku. Ale cestují rychlostí 20 km za sekundu. Dopad má energii kulky. Zasáhne habitat? Pravděpodobně ne. Stěny jsou silné. Ale zasáhne skafandr během EVA? Možné. Malý otvor, tlak uniká. Máte minutu, možná 2. Musíte se vrátit dovnitř. Rychle. Sluneční erupce. Občas slunce vybuchne. Vyhodí miliardy tun nabitých částic. Koronální výron hmoty. Cestuje vesmírem. Dorazí k Měsíci za 2 až 3 dny. Radiace. Smrtelná radiace. Pokud jste venku, musíte se schovat. Okamžitě. Habitat má stíněný úkryt. Malá místnost. Stěny tlusté metr. Regolit, voda, polyetylen. Ochrana. Můžete tam přežít týden, pokud musíte. Technické selhání. Systém selhává. Vždycky. Otázka není jestli, ale kdy. Kyslíkový generátor přestane pracovat? Máte záložní. Vodní recyklátor selže? Máte záložní. Ale co když selžou oba? Máte zásoby. Týden. Možná 2. Pak musí přiletět záchranná mise. Ze země. 3 dny. Pokud je loď připravená. Pokud ne, déle. Apollo 13 málem zabila posádku. Exploze kyslíkové nádrže. Uprostřed cesty k Měsíci. Museli improvizovat. Použít přistávací modul jako záchranný člun. Vypnout všechno nepotřebné. Šetřit energii. Šetřit kyslík. Šetřit vodu. 3 dny v mrazu, v temnotě. Ale přežili. Protože byli chytří. Protože byli trénovaní. Protože měli štěstí. Na Měsíci nemůžete spoléhat na štěstí. Musíte být připravení. Na všechno. Proto každý systém má zálohu. Každá záloha má zálohu. Redundance, redundance, redundance. Ale i přes všechna rizika, i přes všechny obtíže, lidé tam jsou, žijí, pracují a každý den se učí něco nového. 3. týden, nový objev. Robotické vozítko našlo něco neobvyklého. Horninu s vysokým obsahem vody. Ne 3%, 15%. To je obrovské. Pokud je celá oblast taková, máte zdroj vody na desetiletí. Ale je tam problém. Oblast je ve stínu. Trvale. Teplota -230 stupňů. Žádné solární panely tam nefungují. Potřebujete jinou energii. RTG? Možná, ale drahé. Jaderný reaktor? Lepší, ale komplikované. Politicky citlivé. NASA zvažuje možnosti. Malý reaktor, výkon 10 kW, hmotnost 500 kg, dopravitelný, instalovatelný, bezpečný. Technologie existuje, používá se na ponorkách, na letadlových lodích, proč ne na Měsíci, ale je tu odpor. Ekologické skupiny. Quote _18. Jaderná energie na Měsíci?
Co když se něco pokazí? Quote podtržítko 19. Vědci odpovídají. Quote 20. Měsíc nemá biosféru, nemá atmosféru. Radiace tam je už teď vysoká. Malý reaktor nic nezmění. Quote 21. Ale debata pokračuje. Mezitím Čína oznámila, postavili jaderní reaktor na své základně. Výkon 100 kW. Funguje rok. Bez problémů. Najednou debata končí. Pokud Čína to dělá, Amerika taky musí. Geopolitika překonává ekologii. 4. týden. Přilétá zásobovací loď. Bez posádky. Automatická. Přináší jídlo, vodu, náhradní díly, vědecké přístroje a poštu. Dopisy od rodin, balíčky, malé věci, fotografie, oblíbené jídlo, kniha. Nic velkého, ale znamená to všechno. Loď také odnáší vzorky hornin, data, broken equipment a dopisy domů. Ano, dopisy, ne e-maily. Skutečné dopisy, napsané rukou na papíře. Něco hmatatelného, něco osobního. V digitálním světě je to vzácné. Posádka vykládá loď. Trvá to den. Všechno musí být zkontrolováno, inventarizováno, uskladněno. Jídlo do mrazáku, voda do nádrží, náhradní díly do skladu. Vědecké přístroje do laboratoře. A pak je oslava. Malá, ale důležitá. Čerstvé jídlo, ne liofilizované. Skutečné ovoce, dopravené zmrazené, rozmrazené tady. Jablko, pomeranč, banán. Chutnají jako ráj, protože jsou vzácné, protože jsou ze země. 5. týden. Nová posádka přilétá. Rotace. 3 lidé odlétají, 3 noví přilétají. Vy zůstáváte. Vaše směna je 4 měsíce. Jste v polovině. Noví jsou nervózní. Vidíte to. První dny na měsíci jsou těžké. Gravitace je divná. Pohyby jsou divné. Všechno trvá déle. Ale učí se. Rychle. Musí. Ukazujete jim základnu. Systémy, procedury, nouzové protokoly. Kde je co? Jak to funguje? Co dělat, když? Trénovali na zemi. Ale tady je to jiné. Skutečné. Žádná simulace. Žádný reset button. První e-way nových členů. Doprovázíte je, sledujete. Opravujete chyby. Malé chyby, ale důležité. Zapomněli zkontrolovat těsnění. Připomínáte. Šli příliš rychle. Zpomalujete je. Učí se. Jako jste se učili vy. 6. týden. Rutina. Každý den stejný. Vstát, snídaně, kontrola systémů, práce, oběd, práce, cvičení, večeře, volný čas, spánek. Opakovat. Monotónní, ale bezpečné. Rutina udržuje při smyslu. Ale pak něco nového. Seismometr detekuje signál. Silný signál. Měsíče třesení? Ne, něco jiného. Náraz. Velký náraz. Meteorit. Dopadl 150 kilometrů daleko. Velikost? Odhadujete tunu. Možná víc. Vytvořil kráter průměr 30 metrů. Posíláte dron. Autonomní. Letí tam. Kamera snímá. Čerstvý kráter. Okraje ostré, dno hluboké. A něco zajímavého. Hornina na dně je jiná. Světlejší. Možná z hlubších vrstev. Možná stará. Možná zajímavá. Plánujete expedici. Vozítko, 2 lidé. 3 dny. Dojet tam, vzít vzorky. Vrátit se. Riziko? Ano. Ale věda vyžaduje riziko. Schvalujete misi. 7. týden. Expedice. Vy a kolega.
Vozítko je tlakované, můžete být uvnitř bez skafandru. Ale máte je sebou, pro případ. Cesta trvá 8 hodin. Měsíční povrch je drsný, krátery, kameny, svahy. Vozítko jede pomalu, 20 km za hodinu, maximálně. Ale je to dobrodružství. Poprvé za týdny vidíte něco jiného než základnu. Horizont je blízko, měsíc je malý. Zakřivení je viditelné. Horizont je jen 3 kilometry daleko. Na zemi 5 kilometrů. Cítíte se uzavření, ale zároveň svobodní. Jste průzkumníci, jako Lewis a Clark, jako Amundsen, ale na jiném světě. Dorazíte ke kráteru. Je větší, než vypadal na fotkách. Průměr 40 metrů, hloubka 10. Sestupujete dolů. Opatrně. Svah je strmý. 45 stupňů. Vozítko má 6 kol, každé nezávisle řízené. Zvládne to. Ale pomalu. Dno kráteru. Hornina je exponovaná, čerstvá. Nebyla vystavená slunečnímu větru. Nebyla erodovaná mikrometeoroidy. Je to opno do minulosti. Berete vzorky. 5 kilogramů. Různé typy, různé barvy, různé textury. A pak vidíte něco. Lesk. Kovový lesk. Kus meteoritu? Možná. Kopete. Opatrně. Je to kov. Železo. Niko. Kus meteoritu, který vytvořil kráter. Vzácné. Většina meteoritů se při nárazu vypaří. Ale tento ne. Tento přežil. Berete ho. Těžký. 5 kilogramů. Ale cenný. Analýza ukáže složení. Původ. Možná z pásu asteroidů. Možná z Marsu. Možná odjinud. Vracíte se. Cesta zpět trvá 9 hodin. Jste unavení. Ale spokojení. Úspěšná mise. Nové vzorky, nová data, nové otázky. 8. týden. Analýza vzorků. Hornina je stará. 4 miliardy let. Z doby, kdy byl měsíc mladý, aktivní. Složení je neobvyklé. Vysoký obsah křemíku, nízký obsah železa. Možná z kůry, možná z pláště. Potřebujete víc dat. Meteorit je zajímavější. Složení 90% železo, 8% nikl, 2% jiné prvky, včetně iridia. Vzácný prvek. Na Zemi je vzácný. V meteoritech běžný. Důkaz, že pochází z vesmíru. Ale je tam něco víc. Izotopy. Poměr izotopů je neobvyklý. Neodpovídá žádnému známému zdroji. Možná z jiné části sluneční soustavy. Možná z jiné hvězdy. Možná mezihvězdný meteorit. Pokud je to pravda, je to objev. Velký objev. Mezihvězdný materiál. Starý miliardy let. Cestoval galaxií. Dopadl na Měsíc a vy jste ho našli. Píšete zprávu. Posíláte data na Zemi. Čekáte na odpověď. Trvá to týden. Pak přichází. Potvrzeno. Mezihvězdný původ. Gratulace. Jste v učebnicích. 9. týden. Nový problém. Systém recyklace vody má poruchu. Efektivita klesla na 80%. Znamená to, že ztrácíte 20% vody. Denně. Máte zásoby, ale ne nekonečné. Musíte to opravit. Diagnostika trvá 2 dny. Problém je v membráně. Ucpaná. Minerály z vody se usadily. Snižují průtok. Řešení? Vyměnit membránu. Máte náhradní. Ale výměna je komplikovaná. Musíte vypnout systém, vypustit vodu, vyměnit membránu, naplnit systém, restartovat. Trvá to 8 hodin. Během těch 8 hodin nemáte recyklaci.
Spotřebováváte zásoby. Rychle. Ale nemáte volbu. Musíte to udělat. Výměna je úspěšná. Systém funguje. Efektivita 95%. Lepší než předtím. Ale bylo to blízko. Příliš blízko. 10. týden. Přilétá další zásobovací loď. Tentokrát větší. Přináší něco speciálního. Skleník. Malý, ale funkční. Modul 2 metry x 2 metry. Uvnitř LED osvětlení. Hydroponické systémy. Semena. Instalace trvá týden. Připojení k habitatu, připojení k vodě, připojení k elektřině. Nastavení osvětlení, nastavení teploty, nastavení vlhkosti. Pak sázíte. Salát, rajčata, papriky, jahody. Růst je rychlý. Bez gravitace? Ne. S gravitací. Šestinovou. Ale stačí. Rostliny rostou. Pomaleji než na zemi, ale rostou. Za měsíc máte první sklizeň. Salát. Čerstvý salát. Pěstovaný na měsíci. Chuť? Stejná jako na zemi. Ale význam? Obrovský. Jste soběstační. Částečně. 11. týden. Komunikace se zemí. Videokonference. NASA. Vědci. Novináři. Ptají se. Jak to tam je? Co jste objevili? Co plánujete? Odpovídáte. Profesionálně. Ale unavené. 4 měsíce na měsíci. Začíná to být dlouhé. Ptají se. Quote 22. Chcete zůstat déle? Quote 23. Váháte. Část vás chce. Část vás chce domů. Říkáte quote podtržítko 24, podtržítko zeptejte se mě za měsíc, podtržítko 25, podtržítko 12. týden. Příprava na návrat. Balíte vzorky, balíte data, balíte osobní věci. Málo jich máte, ale jsou důležité. Fotografie, dopisy, deník. Poslední Eva. Poslední pohled na povrch. Poslední pohled na zemi visící nad horizontem. Poslední pohled na základnu. Váš domov posledních 4 měsíce. Cítíte smutek, ale i úlevu. Půjdete domů. K rodině. K přátelům. K gravitaci. K obloze. K dešti. K větru. K životu. Ale část vás zůstane tady. Navždy. Protože jste byli součástí něčeho většího. Něčeho historického. Něčeho, co změní lidstvo. Nastupujete do Orion. Zavíráte dveře. Odpoutáváte se od gateway, zapalujete motor. Letíte domů. Cesta trvá 3 dny. Díváte se zpět. Měsíc se zmenšuje. Šedá koule, pak šedý míček, pak bod. A před vámi roste země. Modrá. Krásná. Domov. Vstup do atmosféry. Teplota stoupá. 3000 stupňů. Tepelný štít žhne, ale drží. Pak padáky. Zpomalení. Dopad do oceánu. Jemný. Bezpečný. Vrtulník vás zvedá. Loď vás odveze. Karanténa. Testy. Kontroly. Pak svoboda. Stojíte na zemi. Cítíte gravitaci. Těžkou. Nezvyklou. Ale skutečnou. Jste doma. Ale díváte se nahoru. Na měsíc. A víte. Jednou se vrátíte. Protože tam nahoře je budoucnost. Tam nahoře je další krok. Tam nahoře je Mars. Měsíc není cíl. Je to začátek. Rozumím dokonale, na co myslíte. Čtete toto a říkáte si quote podtržítko 26, quote. To zní jako science fiction. To je příliš optimistické. Vždyť ani nevíme, jestli to všechno funguje. Quote podtržítko 27, quote. A máte pravdu být skeptičtí. Historie je plná velkých slibů, které se nenaplnily. Létající auta,
kolonizace oceánů, neomezená jaderná energie. Všechno to mělo přijít. A nepřišlo. Ale tady je rozdíl. Tentokrát to není sen. Tentokrát to není plán. Tentokrát to je. Artemis 1 odstartovala v listopadu 2022. Bez posádky. Obletěla Měsíc, vrátila se. Úspěch. To není slogan, to je fakt. Loď Orion strávila 25 dní ve vesmíru. Testovala systémy, všechny fungovaly. Tepelný štít vydržel teploty 2800 stupňů při návratu. Padáky se otevřely, loď přistála v Tichém oceánu. Přesně podle plánu. Artemis 2 startuje letos. Rok 2026. 4 astronauti, jejich jména už známe. Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Koch, Jeremy Hansen. Trénují 2 roky. Simulují každou sekundu mise, každou možnou poruchu, každý nouzový scénář. Nejsou to nadšenci. Jsou to profesionálové. A jsou připravení. Raketa stojí na rampě. Space Launch System. 102 metry vysoká, 2600 tun těžká. Není to počítačová grafika. Můžete tam jet. Kennedy Space Center. Startovací komplex 39B. Stejné místo, odkud startovaly mise Apollo. Stejné místo, odkud startovaly raketoplány. A teď? Stejné místo, odkud startuje budoucnost. Ale řeknete, dobře, raketa existuje. Ale co základna? Kde je ta základna? A máte pravdu, základna neexistuje. Ještě. Ale komponenty existují. Habitat je testovaný. V Arizoně. V simulovaných měsíčních podmínkách. Posádka tam žila rok. Testovali systémy. Recyklaci vody, výrobu kyslíku, pěstování rostlin. Všechno fungovalo. Ne dokonale, ale fungovalo. Lunární gateway? První modul se staví. Teď. V Turíně. Italská společnost Thales Alenia Space. Modul se jmenuje Halo. Habitation and Logistics Outpost. Průměr 3 metry. Délka 7 metrů. Hmotnost 15 tun. Start rok 2027. Ne možná. Určitě. Smlouva je podepsaná. Peníze jsou vyčleněné. Práce běží. A SpaceX Starship? Testují ho. Každý měsíc. Někdy každé 2 týdny. Verze 1 explodovala. Verze 2 taky. Verze 3 se dostala do vesmíru. Verze 4 přistála. Verze 5 byla zachycena mechanickými rameny. Každý test je krok vpřed. Každé selhání je lekce. A tempo? Bezprecedentní. NASA potřebovala 10 let na vývoj raketoplánu. SpaceX vyvíjí Starship 5 let. A už létá. Blue Origin? New Glenn má první start naplánovaný na letošní rok. Raketa je postavená. Motory jsou testované. Startovací rampa je hotová. Cape Canaveral. Startovací komplex 36. A mise Blue Moon? Kontrakt s NASA podepsaný. Vsi miliardy dolarů. Přistání na jižním pólu. Rok 2029. Ne science fiction. Skutečný plán. Čína? Chang'e 6 přinesla vzorky z odvrácené strany Měsíce. Letos. 2024. 2 kilogramy hornin. První vzorky z odvrácené strany v historii. A oznámili další misi. Chang'e 7. Start rok 2006. Cíl Jižní pól. Hledání vody, příprava základny. Indie? Chandrayaan 3 úspěšně přistála. Rok 2023. Náklady 75 milionů dolarů. A plánují další. Chandrayaan 4. Společná mise s Japonskem. Cíl přinést vzorky z jižního pólu. Start rok 2028. Vidíte vzor? Všichni jdou na jižní pól. Proč? Protože tam je voda. A voda je všechno.
Bez vody je Měsíc jen turistická destinace. S vodou je to kolonie. Ale řeknete, dobře, voda tam je, ale jak ji vytěžíte? Jak ji zpracujete? Technologie existuje. Rover Viper. Volatiles Investigating Polar Exploration Rover. NASA ho postavila. Hmotnost 430 kg. Vybavení, vrták, spektrometr, plynový chromatograf. Úkol: vrtat do měsíčního ledu, analyzovat složení, zmapovat zdroje. Start byl plánovaný na rok 2024, pak zrušený. Proč? Rozpočet. Ale technologie funguje a soukromé společnosti ji chtějí. Astrobotic, Intuitive Machines, Firefly Aerospace. Všichni plánují vlastní rovery, vlastní mise, vlastní těžbu. A zpracování? Elektrolýza vody, známá technologie. Používá se na Zemi 150 let. Elektrický proud rozdělí vodu na vodík a kyslík. Efektivita 80%. Na Měsíci stejná, možná lepší, protože vákuum, žádné ztráty, žádná kontaminace. Firma Meston Space Systems vyvinula prototyp Lunar Water Extraction System. Testovali ho v simulovaných měsíčních podmínkách. Fungoval. Zpracoval 100 kg regolitu za hodinu. Získal 3 kg vody. Efektivita 3%. Zní to málo? Není, protože regolitu je nekonečně. Zpracujete 10 tun denně? To je 300 kg vody. Dost pro posádku, dost pro výrobu paliva, dost pro růst. Ale řeknete, a co energie? Odkud vezmete energii na všechno tohle? Slunce. Na jižním pólu Měsíce jsou místa osvětlená 90% roku. Shackleton Crater, Mellepert Mountain, Peaks of Eternal Light. Solární panely tam mohou pracovat téměř nepřetržitě. Efektivita 30%. Lepší než na Zemi, protože žádná atmosféra, žádné mraky, žádný rozptyl. A v noci? Baterie. Litium-iontové. Stejné jako v elektromobilech. Kapacita 10 kWh na 100 kg. Dost pro provoz habitatu přes měsíční noc. 14 dní. Ale potřebujete hodně baterií. Tuny. Proto je lepší řešení. Jaderný reaktor. NASA vyvíjí Kilopower. Malý jaderný reaktor. Výkon 10 kW. Hmotnost 1500 kg. Palivo uran 235. Životnost 10 let. Bez údržby. Bez doplňování. Prostě funguje. Prototyp byl testovaný v Nevadě. Rok 2018. Úspěch. Reaktor běžel měsíc. Stabilně. Bezpečně. A NASA plánuje další verzi. Výkon 40 kW. Start na Měsíc, rok 2030. Čína už tam reaktor má. Oznámili to loni. Výkon 100 kW. Umístění, jejich budoucí základna. Funguje rok. Bez problémů. Bez incidentů. A najednou všichni ostatní musí dohánět. Ale řeknete, jaderný reaktor na Měsíci? To je nebezpečné. A já odpovím, méně nebezpečné než na Zemi. Měsíc nemá biosféru, nemá atmosféru, nemá oceány. Pokud se něco pokazí, neohrozíte nikoho kromě posádky. A posádka je trénovaná, připravená a dobrovolná. Riziko? Ano, ale každá hranice má riziko. Kolumbus riskoval, Magellan riskoval, Armstrong riskoval. A všichni uspěli. Ne protože nebylo riziko, ale protože riziko bylo řízené, kalkulované, akceptovatelné. A teď přichází otázka, kterou si všichni kladete. Proč? Proč to všechno děláme? Proč utrácíme miliardy za měsíc, když máme problémy na Zemi? Odpověď je složitá, ale zkusím ji zjednodušit. První důvod? Zdroje. Měsíc má vodu, má kovy, má helium-3, má vzácné zeminy, má všechno, co potřebujeme pro budoucnost. A na rozdíl od Země, těžba na Měsíci neničí ekosystémy, protože tam žádné nejsou. Představte si, potřebujete litium pro baterie. Na Zemi ho těžíte v Chile, ničíte pouště,
Spotřebováváte vodu, znečišťujete půdu. Na Měsíci těžíte regolit, extrahujete lithium. Žádná voda spotřebovaná, žádná půda znečištěná, žádný ekosystém zničený. Nebo vzácné zeminy, neodym, dysprozium, terbium. Potřebujete je pro magnety, pro motory, pro turbíny. Na Zemi je těžíte v Číně. Proces je toxický. Odpady jsou radioaktivní. Znečištění je masivní. Na Měsíci stejný proces, ale žádné znečištění. Protože není co znečistit. Druhý důvod – energie. Helium-3. Izotop, který může změnit všechno. 1 kilogram helia-3 může vyrobit energii jako 100 000 kilogramů ropy. Bez CO2, bez radiace, bez odpadu. Čistá fúze. Řeknete, ale fúze nefunguje. A máte pravdu. Zatím. Ale ITER se staví. Tokamak v Jižní Koreji dosáhl 100 milionů stupňů. Čína oznámila průlom v magnetickém udržení. Soukromé společnosti jako Commonwealth Fusion Systems tvrdí, komerční reaktor do roku 2030. Možná to je optimistické, možná ne, ale pokud uspějí, helium-3 se stane nejcennějším materiálem na světě a je na Měsíci. Čeká. Třetí důvod. Mars. Všichni o něm mluví. Elon Musk chce tam kolonie. NASA plánuje mise. Čína taky. Ale Mars je daleko. 9 měsíců cesty. A těžký. Gravitace je třetinová, atmosféra je tenká. Ale existuje. A to komplikuje přistání. Měsíc je blízko. 3 dny. A jednoduchý. Žádná atmosféra. Přistání je přímočaré. Gravitace je šestinová. Start je snadný. A hlavně můžete tam vyrábět palivo. Z vody. Elektrolýzou. Vodík a kyslík. Stejné palivo, které používají rakety. Představte si. Loď startuje ze Země. Letí na Měsíc. Přistane. Natankuje. Pak letí na Mars. Palivo vyrobené na Měsíci. Náklady? 1/10 toho, co by stálo nést všechno palivo ze Země. Čas? Stejný. Ale flexibilita? Obrovská. Protože můžete startovat z Měsíce kdykoliv. Nejen když jsou planety ve správné pozici. Měsíc se stává tím, čím byly v historii přístavy. Mezistaniční. Místo, kde se doplňují zásoby. Odkud se pokračuje dál. A kdo kontroluje přístavy, kontroluje obchod. Kdo kontroluje Měsíc, kontroluje přístup k sluneční soustavě. Čtvrtý důvod? Věda. Měsíc je laboratoř. Gravitace je nízká. Vákuum je dokonalé. Teploty jsou extrémní. Můžete tam dělat experimenty nemožné na Zemi. Teleskop na odvrácené straně Měsíce. Žádné rušení ze Země. Žádné rádiové vlny. Žádný šum. Můžete detekovat signály z raného vesmíru. Z prvních hvězd. Z prvních galaxií. Možná i signály, které nejsou přírodní. Nebo výroba materiálů. V mikrogravitaci můžete pěstovat dokonalé krystaly, vyrábět čistší polovodiče, tisknout orgány bez podpor. Na Zemi je gravitace překážka. Na Měsíci je nástroj. Nebo biologie. Jak se vyvíjí život v šestinové gravitaci? Jak rostou rostliny? Jak se množí zvířata? Jak se rodí děti? Nevíme. Ale musíme zjistit. Protože pokud chceme žít ve vesmíru, musíme vědět, jestli tam můžeme mít rodiny. Jestli tam můžeme mít budoucnost. Pátý důvod? Přežití. Země je křehká. Asteroid může dopadnout. Supervulkán může vybuchnout. Pandemie může zabít miliardy. Klimatická změna může zničit civilizaci. Není to pravděpodobné. Ale je to možné. A pokud se to stane, chcete mít zálohu. Druhé místo? Druhý domov. Ne náhradu Země, ale pojistku. Protože civilizace, která žije jen na jedné planetě, je civilizace v ohrožení. Šestý důvod? Inspirace. Apollo inspirovalo generaci. Děti chtěly být astronauty.
Studenty zajímala věda. Inženýři vynalézali nové technologie. A pak to skončilo. A inspirace zmizela. Artemis může inspirovat znovu. Ale tentokrát ne na 10 let. Trvale. Protože tentokrát nejdeme jen navštívit. Jdeme zůstat. Ale řeknete, to všechno zní hezky, ale co náklady? Kdo za to zaplatí? A to je legitimní otázka. Program Apollo stál 180 miliard dolarů v dnešních penězích. Artemis? Odhady říkají 93 miliard do roku 2025. Méně než Apollo, ale pořád hodně. Ale tady je rozdíl. Apollo bylo vládní. Všechno platila NASA, všechno vlastnila NASA. Artemis je partnerství. NASA platí část. SpaceX platí část. Blue Origin platí část. Evropská vesmírná agentura platí část. Japonsko platí část. Kanada platí část. Náklady jsou rozdělené. A pak je tu komerční sektor. Společnosti, které chtějí těžit vodu, těžit kovy, stavět hotely. Ano, hotely. Bigelow Aerospace plánuje nafukovací habitat na měsíční oběžné dráze. Kapacita 12 turistů. Cena za týden 10 milionů dolarů. Zní to šíleně? Možná. Ale lidé platí 20 milionů za let na mezinárodní vesmírnou stanici. Proč ne za měsíc? A pak je tu těžba. Planetary Resources. Deep Space Industries. Obě společnosti plánují těžbu asteroidů, ale začínají na Měsíci. Protože je blíž. Protože je jednodušší. A protože tam je voda. A voda je palivo. A palivo je peníze. Ekonomika vesmíru začíná. Pomalu, ale začíná. A Měsíc je první krok. Ale řeknete, a co zákony? Kdo vlastní Měsíc? Dobrá otázka. Autospace Treaty z roku 1967 říká, žádný stát nemůže vlastnit Měsíc. Ale neříká nic o soukromých společnostech. Neříká nic o zdrojích. Artemis Accords. Dohoda podepsaná 30 zeměmi. Říká, můžete těžit zdroje, můžete je vlastnit, ale musíte být transparentní, musíte sdílet data, musíte respektovat ostatní. Je to dokonalé? Ne. Ale je to začátek. Čína a Rusko Artemis Accords nepodepsali. Mají vlastní plán, vlastní pravidla. A to vytváří napětí. Protože Měsíc je velký, ale nejlepší místa jsou omezená. Shackleton Crater, Malapert Mountain, Peaks of Eternal Light. Všichni je chtějí. A co když tam přijdou 2 najednou? Zatím je to teoretické, ale brzy bude reálné. A pak budeme potřebovat pravidla. Mezinárodní pravidla. Vymahatelná pravidla. Nebo riskujeme konflikt. Ne válku, ale konflikt. A to by bylo tragické. Protože vesmír je dost velký pro všechny. Ale teď přichází největší otázka. Otázka, kterou si nikdo nechce položit, ale musíme. Co když se mýlíme? Co když Měsíc není odpověď? Co když všechno tohle úsilí, všechny tyto peníze, všechna tato energie jsou plýtvání? A odpověď je možná. Možná se mýlíme. Možná fúze nikdy nebude fungovat. Možná těžba bude příliš drahá. Možná lidé nebudou chtít žít na Měsíci. Možná Mars je lepší. Možná bychom měli zůstat na Zemi a řešit problémy tady. Ale tady je věc. Nevíme. Nemůžeme vědět, dokud to neskusíme. A historie ukazuje, ti, kdo zkusili, uspěli. Ti, kdo neskusili, zmizeli. Vikingové kolonizovali Island, pak Grónsko, pak Ameriku. Většina kolonií selhala, ale některé uspěly. A ty, které uspěly, změnili svět. Portugalci objevili cestu do Indie. Většina lodí se nevrátila, ale některé ano. A přinesli bohatství, které financovalo renesanci. Amerika poslala lidi na Měsíc. Většina technologií byla zbytečná.
Ale některé změnily svět. Počítače, satelity, materiály, medicína. Návratnost investice? $14 za každý dolar investovaný do Apollo. Artemis bude stejné. Většina toho, co se naučíme, nebude o Měsíci. Bude to o nás. O tom, jak žít v extrémních podmínkách, jak recyklovat všechno, jak být soběstační, jak spolupracovat, jak přežít. A tyto lekce použijeme na Zemi. Protože Země se stává extrémní. Klimatická změna, nedostatek vody, nedostatek zdrojů, přelidnění. Všechny problémy, které řešíme na Měsíci, budeme muset řešit na Zemi. Měsíc je laboratoř. Testujeme tam budoucnost. A pak ji přineseme domů. Ale je tu ještě něco. Něco hlubšího. Něco, co se nedá změřit v dolarech nebo technologiích. Lidstvo vždycky zkoumalo. Vždycky šlo dál. Přes hory, přes oceány, přes kontinenty. Proč? Ne kvůli penězům. Ne kvůli zdrojům. Kvůli něčemu základnějšímu. Kvůli zvědavosti. Kvůli touze vědět, co je tam. A teď je tam vesmír. A Měsíc je první krok, ne poslední. První. Za Měsícem je Mars. Za Marsem jsou asteroidy. Za asteroidy jsou měsíce Jupiteru, Saturnu, Uranu, Neptunu. A zatím jiné hvězdy, jiné planety, jiné světy. Zní to jako fantazie? Před 100 lety bylo fantazií létat. Před 50 lety bylo fantazií chodit po Měsíci. Dnes je to historie. Co bude fantazií dnes a historií za 50 let? Nevíme. Ale zjistíme to. Protože to je to, co děláme. Zkoumáme, objevujeme, rosteme. A Měsíc? Měsíc je místo, kde to začíná. Znovu. Po 50 letech čekání. Po 50 letech plánování. Po 50 letech snění. Raketa stojí na rampě. Posádka je připravená. Systémy jsou testované. Odpočet běží. A tentokrát? Tentokrát nezůstaneme jen pár dní. Tentokrát zůstaneme. Postavíme základnu. Vytěžíme vodu. Vyrobíme palivo. Vypěstujeme jídlo. Budeme žít. A pak? Pak půjdeme dál. Na Mars. Na asteroidy. Na měsíce vnějších planet. A jednou k jiným hvězdám. Ale to všechno začíná tady. Teď. Na Měsíci. 250 000 kilometrů daleko. Ale viditelný každou noc. Připomínka toho, kam jdeme. Připomínka toho, čím jsme. Průzkumníci. Objevitelé. Snílci. A tentokrát? Tentokrát sny se stávají skutečností. Ale teď se zastavme. Uprostřed všeho tohoto nadšení. Uprostřed všech těchto plánů. Uprostřed všech těchto slibů. A položme si otázku, kterou si nikdo nechce položit. Co vlastně nevíme? Protože tady je pravda, kterou vám nikdo neřekne v prezentacích NASA. Kterou neuvidíte v reklamách SpaceX. Kterou nenajdete v čínských tiskových zprávách. Nevíme, jestli lidské tělo dokáže dlouhodobě přežít v šestinové gravitaci. Máme data z nulové gravitace. Astronauti na ISS ztrácejí kostní hmotu. 1 až 2% za měsíc. Svaly atrofují. Srdce slábne, oči se deformují. Po roce na ISS potřebujete měsíce rehabilitace. Někdy roky. Ale šestinová gravitace? To je jiné. Možná lepší, možná horší. Nevíme. Protože nikdo tam nikdy nežil déle než 3 dny. Apollo astronauti byli mladí, zdraví, trénovaní. A byli tam 72 hodin. Maximálně. Co se stane po měsíci? Po roce? Po 10 letech? Budou kosti držet? Budou svaly fungovat? Bude srdce pumpovat? Možná ano. Možná ne. Zjistíme to, až tam někdo bude. A pak? Pak možná zjistíme, že lidské tělo prostě není stavěné pro jiné světy. A děti? To je ještě větší neznámá. Nikdy se nenarodilo dítě mimo Zemi.
Ani na oběžné dráze. Ani na Měsíci, ani kdekoliv. Nevíme, jestli to vůbec funguje. Oplodnění v mikrogravitaci? Možná. Vývoj plodu? Možná. Porod? Možná. Ale možná ne. A i kdyby se dítě narodilo, co pak? Vyvine se normálně v šestinové gravitaci? Budou kosti dost silné? Budou svaly fungovat? Bude mozek správně růst? A co když ne? Co když děti narozené na Měsíci nikdy nebudou moci žít na Zemi? Gravitace by je zabila. Jejich srdce by nevydrželo. Jejich kosti by se zlomily. Představte si. První generace narozená na Měsíci. Uvězněná tam. Navždy. Neschopná navštívit planetu svých předků. To není science fiction. To je reálná možnost. A nevíme, jak ji řešit. Pak je tu radiace. Na Zemi nás chrání magnetické pole, atmosféra, ozonová vrstva. Kosmické záření je blokováno. Sluneční erupce jsou zeslabeny. Jsme v bezpečí. Na Měsíci? Nic z toho. Žádné magnetické pole. Žádná atmosféra. Jste vystaveni všemu. Galaktické kosmické záření. Sluneční protony. Těžké jonty. Bombardují vás nepřetržitě. Pronikají skafandrem. Pronikají habitatem. Pronikají vaším tělem. Poškozují DNA. Zabíjejí buňky. Způsobují rakovinu. Odhadujeme, že astronaut na Měsíci dostane dávku 50 až 100 milisievertů ročně. Na Zemi 3 milisieverty. 30 až 30krát víc. Riziko rakoviny zvyšuje se o 5 až 10%. Zní to přijatelně? Možná pro astronauty, dobrovolníky, trénované profesionály, ale pro rodiny, pro děti, pro civilisty? A to je jen průměr. Během sluneční erupce dávka může být 1000krát vyšší, smrtelná za hodiny. Musíte se schovat. Okamžitě. Do stíněného úkrytu. A zůstat tam dny. Možná týdny. Zavření v malé místnosti. Čekající, až bouře přejde. A co když přijde erupce, když jste venku? 150 kilometrů od základny. V vozítku? Máte štěstí? Možná přežijete. Možná ne. A nevíme, jak to předpovědět. Sluneční erupce jsou chaotické, nepředvídatelné. Můžeme je detekovat, ale ne předpovědět. Ne s jistotou. Pak je tu prach. Měsíční regolit. Jemný jako mouka. Ostrý jako sklo. Lepí se na všechno. Dostává se všude. Do kloubů, do těsnění, do plic. Apollo-astronauti to popisovali. Harrison Schmitt měl alergickou reakci. Měsíční senárýma nazval to. Kýchal, sozel, nemohl dýchat. A to byl vystavený jen 3 dny. Co se stane po měsících? Po letech. Prach se hromadí v plicích. Způsobuje záněty, jizvy, silikózu. Stejnou nemoc, kterou mají horníci. Nevyléčitelnou, progresivní, smrtelnou. A nevíme, jak to zastavit. Můžete prach vysát, můžete ho omít, ale nikdy se ho nezbavíte úplně. Vždycky něco zůstane. A hromadí se. Den za dnem, měsíc za měsícem, rok za rokem. Pak je tu psychologie. Izolace. Uzavření v malém prostoru s malou skupinou lidí. Měsíce. Roky. Bez úniku. Bez soukromí. Bez změny. Na ISS to zvládají. 6 měsíců. Někdy rok. Ale mají výhled na Zemi. Vidí kontinenty, oceány, mraky. Vidí domov. A jsou jen 400 kilometrů daleko. Psychologicky blízko. Na Měsíci? Země je 250 000 kilometrů daleko. Vidíte ji, ale je malá, vzdálená, nedosažitelná. A kolem vás? Šedý prach, černá obloha, nic jiného. Žádné barvy, žádný život, žádná změna. Kolik lidí to vydrží?
Měsíc? Rok? 5 let? Nevíme. Protože nikdo to nikdy neskusil. A možná zjistíme, že lidská mysl prostě není stavěná pro takovou izolaci. Že potřebujeme přírodu, potřebujeme změnu, potřebujeme život kolem nás. A pak je tu ekonomika. Všechny ty plány, všechny ty projekty, všechny ty sliby. Stojí na jednom předpokladu. Že to bude ziskové. Že těžba vody bude levnější než dovoz ze země. Že helium-3 bude cenné. Že turismus bude fungovat. Ale co když ne? Co když náklady jsou vyšší, než odhadujeme? Co když technologie nefungují tak dobře, jak doufáme? Co když trh není tak velký, jak si myslíme? Apollo bylo zrušeno, protože bylo příliš drahé. Raketoplány byly příliš drahé. ISS je příliš drahá. Co když Artemis bude taky příliš drahá? Co když za 10 let politici řeknou dost, končíme, vracíme se domů. A pak? Pak všechno to úsilí, všechny ty investice, všechny ty sny zmizí. Znovu, jako po Apollo. A Měsíc zůstane opuštěný. Znovu. Pak je tu geopolitika. Všichni mluví o spolupráci, o mezinárodním partnerství, o sdílení zdrojů. Ale realita? Amerika a Čína soupeří. Rusko a Západ jsou v konfliktu. Indie jde vlastní cestou. Co se stane, když 2 země chtějí stejné místo? Stejný kráter? Stejný zdroj vody? Kdo rozhodne? OSN nemá pravomoc. Mezinárodní soud nemá jurisdikci. Síla? Doufejme, že ne. Ale historie ukazuje, když jsou vzácné zdroje, přichází konflikt. Zlato v Kalifornii, ropa na Blízkém východě, diamanty v Africe. Vždycky stejný vzorec. Objevení, závod, konflikt. A Měsíc? Bude jiný? Doufáme, ale nevíme. A možná zjistíme, že lidská přirozenost je stejná. Ať už na Zemi, nebo na Měsíci. Pak je tu technologie. Všechny ty plány předpokládají, že technologie budou fungovat, že rakety budou spolehlivé, že habitaty budou bezpečné, že systémy budou fungovat. Ale technologie selhávají. Vždycky. Challenger explodoval. Columbia se rozpadl. Sojus 11 ztratil tlak. Apollo 13 málem zabil posádku. A to byly nejlepší systémy své doby. Testované, ověřené. A přesto selhaly. Co se stane na Měsíci? 250 000 kilometrů od pomoci. Když selže životní podpora. Když selže recyklace vody. Když selže výroba kyslíku. Máte zálohy, ale co když selžou taky? Na ISS můžete evakuovat za 3 hodiny. Na Měsíci 3 dny. Minimálně. A to pokud je loď připravená. Pokud ne, týden, možná víc. A za týden můžete být mrtví. A pak je tu největší neznámá. Otázka, kterou si nikdo nechce položit. Ale musíme. Co když jsme prostě nevhodní? Co když lidské tělo, vyvinuté za 4 miliardy let na Zemi, v zemské gravitaci, v zemské atmosféře, pod zemským magnetickým polem, prostě není stavěné pro jiné světy? Co když jsme jako ryby, snažící se žít na souši? Můžeme stavět akvária, můžeme vytvářet umělé prostředí, ale nikdy to nebude domov. Nikdy to nebude přirozené. Vždycky to bude boj. A možná zjistíme, že ten boj je příliš těžký, že cena je příliš vysoká, že rizika jsou příliš velká a že bychom měli zůstat tam, kam patříme, na Zemi. To je možnost, reálná možnost a musíme ji akceptovat. Ale tady je věc. Možná máme pravdu. Možná se všechny tyto obavy naplní. Možná Měsíc bude příliš těžký, příliš nebezpečný, příliš drahý.
Možná lidské tělo není stavěné pro jiné světy. Možná bychom měli zůstat doma. Ale možná ne. Možná zjistíme, že šestinová gravitace je dost. Že tělo se adaptuje. Že děti mohou růst zdravě. Možná najdeme způsob, jak blokovat radiaci, jak čistit prach, jak udržet mysl zdravou. Možná ekonomika bude fungovat. Možná helium-3 bude revolucí. Možná turismus bude obrovský. Možná najdeme zdroje, o kterých ani nevíme. Možná geopolitika se vyvine. Možná najdeme způsob spolupráce. Možná Měsíc nás naučí, že jsme všichni lidé. Že hranice jsou umělé. Že musíme pracovat společně. Možná technologie budou lepší, než si myslíme. Možná budou spolehlivější. Možná budeme chytřejší. Možná se naučíme z chyb a možná zjistíme, že jsme vhodnější, než si myslíme. Že lidská adaptabilita je naší největší silou. Že dokážeme žít kdekoliv, pokud chceme, pokud se snažíme, pokud nevzdáváme. Protože tady je pravda. Nevíme. Nemůžeme vědět, dokud to neskusíme. A to je přesně to, co děláme. Vzpomínáte, jak jsme začali? Raketa na startovací rampě. 4 astronauti uvnitř, připravení letět. Po 50 letech se vracíme na Měsíc. Ale teď víte víc. Víte, proč jsme odešli. Víte, proč se vracíme. Víte, co plánujeme. Víte, co doufáme. A víte, co nevíme. A možná si říkáte, s tolika neznámými, proč to vůbec děláme? A odpověď je jednoduchá. Protože to je to, co jsme. Průzkumníci, objevitelé, snílci, ale taky pragmatici, inženýři, vědci. Lidé, kteří vidí problém a hledají řešení. Před 400 lety nikdo nevěděl, co je za oceánem. Možná příšery, možná propast, možná nic. Ale někdo vyplul a našel nový svět. Před 150 lety nikdo nevěděl, jestli můžeme létat. Ptáci létají, ale lidé? Nemožné. Příliš těžcí, příliš slabí. Ale někdo to zkusil a uspěl. Před 70 lety nikdo nevěděl, jestli můžeme dostat člověka do vesmíru. Vákuum by ho zabilo. Radiace by ho zabila. Gravitace by ho zabila. Ale někdo to zkusil a uspěl. Před 57 lety nikdo nevěděl, jestli můžeme přistát na Měsíci. Příliš daleko, příliš těžké, příliš nebezpečné. Ale někdo to zkusil a uspěl. A teď? Teď nevíme, jestli můžeme žít na Měsíci. Trvale, bezpečně, udržitelně. Ale někdo to zkusí a možná uspěje. A i kdyby ne, i kdyby všechny ty obavy byly oprávněné, i kdyby Měsíc byl příliš těžký, naučíme se něco. O Měsíci, o vesmíru, o sobě. A použijeme to pro další pokus, pro další místo, pro další sen. Protože to je to, co dělá lidstvo jedinečným. Ne, že nemáme strach. Máme. Ne, že neděláme chyby. Děláme. Ale že i přes strach, i přes chyby, i přes neúspěchy pokračujeme. Padneme, vstaneme. Učíme se, zkoušíme znovu a nakonec uspějeme. Představte si rok 2050. 24 let od teď. 1 generace. Základna na Měsíci existuje. Ne malá, velká. 50 lidí, možná 100. Rotace každé 3 měsíce, ale někteří zůstávají déle. Rok, 2 roky. Stávají se měsíčními obyvateli. Těžba vody funguje. Denně zpracovávají stovky tun regolitu, vyrábějí vodu, kyslík, palivo. Základna je soběstačná, částečně. Skleníky pěstují jídlo, salát, rajčata, brambory. Ne všechno,
Ale něco. Každý rok víc, každý rok lepší. Věda pokračuje. Teleskop na odvrácené straně detekuje signály z raného vesmíru. Objevuje první galaxie, první hvězdy, možná první známky života. A pak přichází zpráva. Zpráva, která mění všechno. První dítě narozené na Měsíci. Holčička. Zdravá, normální. Roste. Vyvíjí se. V šestinové gravitaci. A je v pořádku. Nevíme, jestli bude moci žít na Zemi. Možná ne. Ale může žít na Měsíci. A to je dost. Protože to znamená, že lidstvo může mít budoucnost mimo Zemi. Nejen návštěvy. Budoucnost. A pak přichází další krok. Mars. První mise odstartovala. Z Měsíce. Natankovaná měsíčním palivem. Posádka 6 lidí. Cesta trvá 9 měsíců. Ale jsou připravení. Trénovali na Měsíci. Vědí, jak žít mimo Zemi. Vědí, jak přežít. A za Marsem asteroidy. Měsíce Jupiteru. Saturnu. Každý krok dál. Každý krok těžší. Ale každý krok možný. Protože jsme se naučili. Na Měsíci. První krok. Ale možná se to nestane. Možná základna selže. Možná ekonomika nefunguje. Možná politika změní směr. Možná se vrátíme domů. Znovu. A pak budeme čekat. Další generaci. Další příležitost. Další pokus. Protože sen neumírá. Může být odložený. Může být zapomenutý. Ale neumírá. Vždycky se vrací. Silnější. Jasnější. Bližší. Apollo bylo odloženo 50 let. Ale vrátilo se. Jako Artemis. A i kdyby Artemis bylo odloženo, vrátí se. Jako něco jiného. S jiným jménem. Ale stejným snem. Protože sen není o Měsíci. Sen je o nás. O tom, kým jsme. O tom, kým můžeme být. O tom, kam můžeme jít. A teď se vraťme na začátek. K té raketě na startovací rampě. K těm 4 astronautům uvnitř. K tomu okamžiku před startem. Co si myslí? Co cítí? Strach? Určitě. Každý astronaut má strach. Kdo by neměl? Sedíte na 2600 tunách výbušnin. Za pár minut poletíte rychlostí 40 000 km za hodinu. Směrem k místu, kde vás může zabít 1000 věcí. Ale taky vzrušení. Protože tohle je to, proč trénovali. Proč studovali. Proč obětovali roky života. Tohle je okamžik. Okamžik, kdy se stanou součástí historie. Součástí něčeho většího než oni sami. A možná taky naději. Naději, že to, co dělají, má smysl. Že to změní svět. Že to inspiruje další generaci. Že to ukáže, co je možné. Odpočet pokračuje. 10. 9. 8. Kontrolují systémy. Naposledy. Všechno zelené. Všechno připravené. 7. 6. 5. Myslí na rodiny. Na přátele. Na všechny, kdo je podporovali. Kdo v ně věřili. 4. 3. 2. Hlavní motory se zapálí. Raketa se třese. Vibrace jsou obrovské. Zvuk je ohlušující. I přes helmu. I přes izolaci. 1. Boostry se zapálí. A není cesty zpět. 0. Raketa se zvedá. Pomalu. Pak rychleji. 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 Gravitace tlačí. 3G. 4G. Těžko dýchat. Těžko myslet. Ale systémy fungují. Raketa letí. A uvnitř? Uvnitř 4 lidé. 4 lidé, kteří reprezentují 7 miliard. 4 lidé, kteří nesou naše sny, naše naděje, naše otázky. Letí k Měsíci. Ne naposledy. Poprvé v nové éře. Éře, kdy se vracíme. Aby jsme zůstali. A my sledujeme. Ze Země, z domova. A ptáme se, co najdou,
Co se naučí, co změní a hlavně, kam nás to povede. Protože měsíc není cíl. Měsíc je začátek. Začátek cesty, která možná nikdy neskončí. Cesty do neznáma, do tajemna, do budoucnosti. A možná je to v pořádku, že nevíme, kam vede. Možná je to v pořádku, že máme víc otázek než odpovědí. Možná je to v pořádku, že se bojíme. Protože to znamená, že jsme pořád lidští, pořád zvědaví, pořád živí. A dokud máme otázky, budeme hledat odpovědi. Dokud máme strach, budeme hledat odvahu. Dokud máme sny, budeme hledat způsob, jak je uskutečnit. Raketa mizí v oblacích, pak v obloze, pak ve vesmíru. Ale cesta pokračuje. Pro astronauty, pro nás, pro lidstvo. A měsíc? Měsíc čeká, jak čekal miliardy let. Čeká, až přijdeme. Čeká, až zůstaneme. Čeká, až se staneme něčím víc než návštěvníky. Čeká, až se staneme obyvateli vesmíru. A možná jednoho dne, když se díváme zpět na Zemi z jiné hvězdy, z jiné galaxie, z jiného světa, vzpomeneme si na tento okamžik, na tuto raketu, na tyto 4 lidi a řekneme, tady to začalo, na měsíci. Rok 2026, když jsme se vrátili a zůstali. Nový kosmický závod teprve začíná. Měsíc je jen začátek. A konec? Konec ještě není napsaný, protože ho píšeme teď. Každým startem, každým objevem, každým krokem. A možná to je ta nejkrásnější věc ze všeho, že příběh pokračuje, že dobrodružství nekončí, že budoucnost je otevřená. A my jsme součástí toho příběhu. Ať už letíme na měsíc, nebo sledujeme ze Země, jsme součástí něčeho většího, něčeho věčného. Něčeho, co začalo, když první člověk vzhlédl ke hvězdám a zeptal se, co je tam? A odpověď? Odpověď hledáme pořád. A možná ji nikdy nenajdeme úplně, ale hledání